Právě to je to na to. Vy neumíte totiž repovat, kluci, kdybych tady to mi někdo zajel, tak bych za to zarepoval, vole, oni to neumějí, chápeš, Kejda, Kája, vymlouvej si na to, já jim vedu super beat, v podstatě to jsou všichni, ale oni neumí na to repovat fondy jedny na strany. A jde do piči! A ty já Jobsy puzera! Já jsem si dal Jobsy, ale to bylo dřív a oni neumějí repovat, takže ať si vykouří Bima. A Pinďa píská, protože takhle pašlal. A kde ty jsi si zapašlal? A on prosím tě píská, protože takhle letěl hlavu. Říká, že ti až takovou hlavu. A on týhá hlavu jako vepřovej a PlayStation a velký bramborák a plus velký. Na souši. More a on tíhá takyhle Jobsy. A on tíhá velký nesmysl, protože on... Jo, to je to všechno. To tíhá těžký nesmysl. On tíhá velký Jobsy, protože... No ale to bych ten se poved. Ale to bych se poved. Ten se poved. Ale more krasové. Dejme ho. Do něj. Hajzla černýho. Cikánskýho. Cikáne jeden. No ale tíhá to zle, protože jak prostě... Těžký nesmysl, Vidíte no. tam toho Karona. Tak No. prostě on tíhal velký Jobs prostě. A A on... víte, kdo on je? On je výchoňár. To je degeš. On je Joďu a Myšku z Východěnska ze Slovenska. Bude hlavně, že tady tíhá Lakatoš a Bajza, more. A on tíhá velký Laci taxikár. More nane. On opravdu tíhá velký Laci taxikár. Laci, který kouřil velký a pošušlal. More a on tíhá taky A víš, co mu robili? Robili mu džumlik na kokotu.